Tak, čau čau, tak dneska to vezmeme trochu hopem. Trošku jsem RLíčko zanedbal o víkendu, nechal jsem se unést iRacingem, takže mám trošku teďko zase znecitlivělý ruce. Musel jsem si zase trošku zvykat včera, když jsem rozjel CSR-ko. A toho šneka prostě potřebuju zajet. CSR-ko jsem totálně zmastil a ještě mi včera ani jakoby pořádně to nefungovalo. Pořád se mi to odpojovalo a padalo mi to, takže CSR-ko jsem prostě totálně zmrvil. Ale ve šnekovi potřebuju každý bodík prostě, takže i kdybych to měl nějak jako lehce zkazit, tak aspoň to nějakým způsobem dojet. Vzhledem k tomu, že nám zbývá něco málo přes 2 hodinky dokonce, tak to nebudeme moc zdržovat. A pustíme se rovnou do toho. Začínáme na Gabriele Legaspi. Ten je s Peugeotem 306 Maxi Kit Car. A samozřejmě taky bych nerad přerušil šňůru šneka, která už trvá 37 kol. A nerad bych ji přerušil tím, že bych se nezúčastnil. Do CSR-ka už bohužel, jako tam už jsem to včera nezachytil, ale teda si nic dělat. Tak. Tady všechno vypadá dobře. A stream běží. Pan, když mě slyšíte, zapnutý to je. A snad to nezahodím třeba tady ve druhé zatáčce. Martine, čau čau. Jdu po krku. 3, 2, 1, jeď. 70. Krátká, levá 5, pravá 3, utáhne 1, táhlá, levá 3, řízí. Pravá 3, utáhne, poloviční, táhlá. Levá 3, přijízdí, krátká, pravá 5, 60, pravá 4, 60, levá 3, dlouhá, táhlá, grip na výš, 80. Krátká, pravá 3, plus, drž se uvnitř, levá 3, přijízdí, pravá 3, dlouhá, utáhne, otevře, klouže, 70. Krátká, pravá 4, plot na výš, 80, krátká, pravá 4 plus, dlouhá, levá 3, 60, bacha, levá 4, utáhne 3, přijízdí, váže, pravá 3 plus, dlouhá, otevírá, klouže, 60, pravá 4, 120, bacha, hodně klouže, levá 2, přijízdí, levá 2, přijízdí, 80, pravá 4 plus, dlouhá, krátká, pravá 4, brzda, 50, levá 1, 70, pravá 3, utáhne, poloviční, lehce řízdí, drž se uvnitř, levá 4, utáhne 2 plus, pravá 3 plus, přijízdí, pravá 2 plus, pravá 3, dlouhá, konec utáhne, levá 2 plus, pravá 2 plus, přijízdí, krátká, levá 4, pravá 4, přijízdí, krátká, pravá 4 plus, přijízdí, stop, levá 1, 50, krátká, levá 3, levá 5, 60, brzda, pravý vracák, přijízdí, 70. Levá 2 plus, zavře, drž se uvnitř, váže, pravá 3, přijízdí, pravá 4, 60. Levá 1, 70. Bacha,
Vácha, klouže, pravá 2 plus, přízdy, otevírá, poloviční, 100, levá 4, přízdy, váže, krátká, pravá 4, drž se vpravo, levá 3, levá 5, dlouhá, utáhne 3, přízdy, 80, krátká, pravá 6, 40, krátká, pravá 3, přízdy, drž se uvnitř, zapře, levá 3, přízdy, 100, bacha, brzda, krátká, levá 4, váže, hodně klouže, pravý vracák, poloviční, 80, levá 2 plus, dlouhá, táhlá, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 4, váže, krátká, levá 3, přízdy, trochu zavře, bacha, klouže, pravá 3, přízdy, hodně zavře, hodně klouže, váže, krátká, levá 4, 100, drž se vlevo, pravá 2 plus, neřeš, krátká, levá 3 plus, jeď plnej, krátká, pravá 5, bacha, levá 2, dlouhá, táhlá, pravá 2 plus, klouže, pravá 2, neřeš, klouže, levá 3, dlouhá, konec utáhne, 80. Pravá 2 plus, 70. Levá 3, dlouhá, utáhne, bacha. Pravá 2 plus, dlouhá, táhlá, otevře, utáhne, klouže. Levá 3, otevírá, jeď plnej, váže, levá 4, dlouhá, trochu utáhne, krátká, pravá 4, krátká, levá 4, 120, levá 3, utáhne a zapře, váže, krátká, pravá 3, neřeš, zapře, 70, pravá 3, levá 3, přijízdí, do cíle. Za cílem, dobrý. Oh. Ty vole. Pepo, čau čau, opozdílec, no. Já jsem si trošku blbě naplánoval víkend a pak jsem ho ještě v neděli dodělal iRacingem. Teď mám ruce úplně mimo zase z toho okruhového ježdění. Jak zdravím i všechny ostatní, Ládíňo, Ninima, ahoj ahoj. Hele, já jsem nechtěl toho šnika vynechat, ale prostě nějak mi to nevycházelo a pak už jsem na to ani neměl sílu o tom víkendu. Jsem se zlepšovat v tom, tam jezdil ten Le Mans v těch GT3, a tady jsem se zlepšoval a furt jsem se jako trošku zlepšoval a šel nahoru, tak jsem to jezdil do kolečka prostě a snažil se brát tu licenci aspoň. A no, jakože priorita nebyla úplně iRacing, ale to tak nějak jako vyplynulo, že jsem prostě to najížděl a furt jsem jakoby se pomaličku jakoby zlepšoval, jezdil lepší a lepší časy a chtěl jsem to nějak dotáhnout, no, tak aspoň jsem vyjezdil to Ačko a nemusím se bát o účast v šampíku. Akorát to, včera jsem vlez do toho favorita na CSR-ku, udělal jsem takhle a říkám, ty vole, ono to vůbec nezatáčí, jako že jo. Jak jsem si zvyknul prostě na ten okruhový styl zase za ten víkend, tak mi to přišlo jako, že ten favorit vůbec nezatáčí, protože tam se musí tím volantem trochu broutit taky, že jo. Říkám, musím porazit, já vím, no. Teď jsem za ním byl to na nějakou půl vteřinku nebo kolik. Ale jakby je to ten přechod je vždycky jako nezvyk, no. Pravá 3, utáhne. Ještě na předohrab, že jo. Přes horizont, pravá 2, levý vracák, rovně. Opatrně, 100, levá 2,
opatrně. Drž se uprostřed, levá 2, 80. Pravá 1. Opatrně, přes horizont, pravá 5, 160. Pravá 2, pravá 4, dlouhá. Levá 2, nezeš. Pravá mírná, dlouhá. Pravá 1, přízdí, pravá 4, dlouhá. Levá 5, dlouhá. Zapře, levá 3, klame. Drž se vlevo, opatrně, pravá 4, zavře, levá 3, dlouhá, otevírá. Levá 2, nezeš, pravá 3, nezeš. Nezeš, levá 4, dlouhá. Levá 3, nezeš, opatrně, nezeš. Pravá 2, levá 2. Levá 3, utáhne. Nezeš, levá 2, nezeš, pravá 1. Ne, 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 to jak se to stalo? Do hajzlu. Tak to jsem nečekal, tohle. Ještě mě to úplně vysere takhle, tyjo, a kdyby to aspoň... No, tak, tak šnek je v hajzlu, no. Jo, zase těsně před cílem, no, moje klasika. Ale to bylo teda jako hnus. A ještě tak blbě mě to tam zrovna vyhodilo prostě do toho. Tohle se mi jako v životě... Tohle se mi v životě jako nestalo. To jsem měl tuhletu jako tolikrát a prostě tady jsem vůbec jako nepředpokládal, že by mohl nastat nějaký jako problém, jo. Tak to je velká škoda. To jsem si říkal, že s tím Jackem, že to bude souboj. Že jsme tam byli úplně na vteřinky stejně zase a bohužel no, tak já mám teďko kolik. 4 SR-ka, no. Jo, já jdu teďko na gravel, haha. To nedošlo. Tak to mě mrzí, tohle, zrovna takováhle blbost, kdybych to aspoň zkazil nějakou fotku.
hovadinou mojí klasickou, jo, ale tohle mě teda mrzí. Já jsem tomu obětoval svůj zítřejší pracovní den. Budu se cítit zítra v práci blbě a nevyspalej a ještě k tomu s pocitem, že jsem zkazil šneka, no tak to je úplně v hajzlu. Barbariele, nazdar. Přinášíš mi štěstí určitě. Štěstí jakože SR, to je takový rovnítko u mě. No nic no, jedeme dál. 3, 2, 1, jeďte. Ještě máš na Jacka, Jack měl taky nějaký SR-ka nebo co? Štěstí a radost, jste blbci. Bacha, bacha, brzdí levou, pravá 3, odboč 160. Levá 3, nedeš, utáhne 250. Jack má 5 SR-ek, jo, no tak to pozor, hele. To teprve teď začíná ten správný těsný souboj. Jo, jo, to končí zhruba za 2 hodinky. Pravá 5, 120. Pravá 4, nedeš, štěrk vpravo, vynáší 120. Pravá mírná, 160. Levá mírná, 120. Pravá mírná, 150. Bacha, bacha, pravá 5, dlouhá, zúží 80. Skok, pravá 6, zúží 40, pravá 6, levá 5, nedeš, 150. Pravá mírná, dlouhá, 100. Bacha, skok, nedeš, utáhne, 120. Horizont, 180. Levý vracák, nedeš, odboč, 80. Dlouhá, bacha, vynáší, skok, 250. Horizont, levá 6, dlouhá, 100. Horizont, levá 5, pravá mírná. Skok, 140. Bacha, bacha, klame, levá 3, vynáší, 100, hraná. Pravá mírná, dlouhá. A máme to za sebou. Jo, Valda jel taky, jo. Tak to čumím. Že Valda sednul dopředu kolky, normálně. SR jsou takové ty bodíky do tabulky, ano, ano. To jsou speciální bodíky. To speciální jezdce. To nemá jen tak někdo. Už nebudaj, já bych se o to rád pokusil, ale slíbit to nemůžu. Jsem úplně poslední. A Jack má ty SR-ka taky, hele, to dvě... Minuta a půl na Jacka, hele, to ještě se dá. Super rychle odjet to, ano. To je taky jedna z možností. Kuribuš Vesela, Kuribuš Harju, OK. Mám šanci získat třetí celkové místo v Pešnekovi. No teď máš jako tu šanci asi velkou, když já i Jack jsme to v podstatě zabalili, že jo. A Valda jsem koukal taky nezajel nic jako extra. Takže šance je veliká.
auto brm brm brm. Ne, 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 nic takovýho nebude. Žádný na střechu. Etervy, sakra. Nic takovýho neexistuje dneska. Stačí, že už mám jedno srko. 3, 2, 1, 120. Teda jedno srko, takhle, já mám 4 dohromady, ale za jeden crash, no. Pravá 6, přes horizont, 120. Pravá 4, drž se uvnitř, krátká. Levá 3, nedrž, stop. Levá 5, přijízdí, 250. Malej skok, 200. Horizont, 60. Pravá 4, nedrž, poloviční, trochu utáhne, 100. Levá 5, 80, pravá 2, nedrž, 200, dlouhý horizont, 180, pravá 4 plus, nedrž, přes horizont, pravá 6, přijízdí, váže, levá 5, nedrž, 80, pravá 3, nedrž, levá 6, bacha, přes horizont, váže, levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 6, přes horizont, 100. Pravá 2 plus, nedrž, 70. Levá 4 plus, dlouhá, přes kopeček, trochu utáhne. Pravá 5 plus, levá 5, 100. Pravá 3, utáhne, poloviční, 100. Bacha, bacha, brzda, levá kosa, nedrž. Pravá 3, utáhne, 50. Pravá 3 plus, nedrž, 60. Levá 3 plus, levá 4, přes horizont, 80. Pravá 6, levá 2 plus, nedrž, 160. Pravá 4, nedrž, 200. Bacha, levá 3, utáhne, pravá 1, nedrž, poloviční, 50. Já jsem jim otočili pedále. Levá 5, utáhne, 100. Pravá 6, přes horizont, 80. Bacha, levá 2 plus, profil, 60. Horizont. Pravá 6, dlouhá, váže. Pravá 1, nedrž. Levá 4, nedrž, váže. Levá 3, zleva klikaté, 140. Pravá 6, přes horizont, 250. Bacha, přes velký skok, váže, levá 6, 100. Levá 6, 180. Levá 5 plus, nedrž, přes horizont, 120. Levá 6, váže, pravá 6, přes horizont, 70, levá 6 plus, přes kopeček, 160, pravá 4 plus, dlouhá, profil, přes horizont, 120, horizont, 80, levá 3 plus, nedrž, drž se uvnitř, pravá 3, utáhne, cíl. Já jsem tak vehementně brzdil, až jsem si otočil tady to. Ty pedály, že jo. Já to mám tady položený jenom na zemi, že jo. A vždycky jako tlačím dozadu, ale nějak jsem si to tady pohnul. Jak jsem brzdil, tak se to nadzvedlo a otočilo se to kousek. Ale dobrý, přežil jsem to. Motion pedály, to znám taky. Petra vás dostane dál, nejlepší klip od
ode mě za poslední dobu. Dobře, dobře. Podle YouTube byl nejlepší ten klip, kde jsem zabil spolujezdce údajně. Mně přišel třeba úplně jako blbej, jo, ale má úplně nejvíc zhlídnutí třeba jako ten short, jo, jakože ten short měl 12 000 zhlídnutí třeba jako za dva dny. Co jsem úplně vůbec nepochopil, protože moje normálně mají jako třeba 500 až 1000, jako jo. Maximálně. Takže zabít spolujezdce je cesta, jak prorazit prostě. Tatra je sice fajn, ale zabít spolujezdce to funguje. Nic, jdeme dál. Není čas ztrácet čas. A to já jsem tam ten shortík jako udělal, jakože jen tak jakože výplň prostě k tomu, abych tam dal něco jakože co souvisí s tím, release sprintem, nebo co jsem to jel, jo. Když to mi to vlastně docela blbý. Když tam pak dám něco, co si myslím, hele, tohle to je dobrý, to se bude líbit, tak ne, ty vole. Se ti pozdává francouzský stroj, co teraz jazdíš? No, pozdává se mi, hele, mně se to auto líbí, jakoby je to trošku jiný styl zase. A já už jsem s ním párkrát jel nějaký VGTR, tu Blind Rally a jelo se mi s ním docela jako pěkně, akurát musí člověk ho trošku jinak řídit, no. Někdy ho musíš trošku přinutit a zase nesmíš mu moc dávat plynu do zatáček, no. Tak kuribuš, po druhý.
Ale jakoby, že celkově to auto mě baví, jako no. Mě bavilo už když jsem ho jel v tom VGTR a jakoby užívám si ho, ono to je svižný docela. Rovan Pera, jestli tam není perníček, no to se musí, Rovan Pera se musí dál bát, že jo, perníčku, kdyby ho s tím nachytali, tak neprojde dopingovou kontrolou potom. Jdou! Pravá 4, nezeš 200. Bacha, levá 3, utáhne. Pravá 1, nezeš, poloviční, 50. No, no, stůj. Já jsem se rozdivočil tady na té RZ-tě trošku. I v tom předchozím průjezdu, tyhle, on je to hravý to auto. Uj, úplně mi tluče srdce. Jakože Pepo, máš pravdu, že oproti té Fiestě třeba je to mnohem živější tohleto, no. Ta Fiesta i tím, jak má třeba možná i ten zvuk takový, a celkově je to takový, je to novější to auto, že jo, je to víc jako
bezpečný a takový sterilnější trošku, no, ale tohle to je střela taky. No hele, už jsem před Jackem. Teď to neskazit, hele, to bude důležitý. Hele, Ninima je za mnou, Toshiya Yoshima. A na Romana přikryla ještě tady 45 vteřin jenom. To se dá taky jako zvládnout. Roman tam taky měl nějaký problémky, koukám. No ale tyhle, ta druhá RZ, to mě mrzí teďko. Je hrozná škoda. Bezpečné auto je favorit, jen s ním nesmíš bourat. Nic, tak dáme Harju. A pak nás čekají tři asfaltky rychlí. To je taky pecka. Velká pravda jako z Bible. Jo. No vidíš, hele, na Romana už jenom 30, 36. To ještě stáhnu, to půjde. Tak opravíme autíčko a dáme si Gestel. Nebudeš jezdit jiné auto nežli favorita, nevezmeš jeho výkon nadarmo a servisuj ho. Ctí jeho setup a pneumatiky ochraňují, aby žil dobře a jezdil. Nenabouráš. Amen. Tak. Doufejme, že tato modlitba mi pomohla k lepšímu výkonu tady na Gestelu.
Pepo, nekecej. Ty jsi nabořil favorita normálně. Já to cítím. Kráso. Takže tohle byl podobně nečekaný moment jako na tom, na té druhé RZ, kde mě to vypnulo, no. No, škoda toho zahození jednoho, no, ale dobrý, hele, mně stačí mě to dojet bez toho SRK do konce, abych
abych byl aspoň před tím Jackem, jo, a vyhrál tenhle ten mini souboj. Mini SR souboj. Vidím dobře? Nevím. Záleží na tom, co vidíš. No, hele, nakonec třeba nebudu ani poslední. Ty souboj o čas se stal souboj o to, kdo bude mít míně SR. Přesně tak. Které jako, já tenhle ten souboj podstupuju docela často, jo. Ale dneska jsem ho úplně podstupovat nechtěl a bylo to takový docela smutný. Do prčic, tohle ani nepřečtu, než bude půlnoc. Si přečtěte sami, já už nemám takovou kapacitu, ale na takovýhle dlouhý text. Stačí, že celý den strávím mezi knížkama, jo? No, hele. To jo, to je na ban. To je na ban za spam, tyjo. Takhle dlouhou zprávu tady nikdo v životě nenapsal. Pravá 6. Cíl, příště trochu tempo.
No, jsem jenom 5 vteřin za standou, to je dobrý. Ne, hele, já nic určitě nepojedu po tomhle. Já jsem chtěl vyloženě dneska to zapnout kvůli Šnekovi a já pak jdu jako vykoupat, pomodlit, spát. Já jdu to, já mám teďko to, dlouhý týden, mám prostě pět pracovních dní v týdnu, 12 a zítra taky musím prostě jít do práce, takže pak jsem to vyloženě zapnul teďko jenom, abych tohle z toho odjel. Vyčistit zuby? Ne, já si zuby si čistím. Zbytečný. Hagenau, ježišmarja. To radši smrt. Ráno vypláchne pivem a dobrý. No, já určitě no. Zrovna já pivem, tyjo. Takovej pivař, tyjo. Mezinárodně známý, tyjo, normálně. Občas zvládnu třeba i 2 až 3 piva ročně, hele. 3, a to jenom v těch 2, jako lepších letech, 1, jo. Jeď, 70. Pravá, 3, 150. Levá 4, dlouhá, konec utáhne, nezeš, malík na vnitřku. Pravá 2. Levá 3, nezeš. Váže, pravá a levá, zúží, 30, kope. Pravá 2 plus, váže, levá 3, rozšíří, 120. Levá 2, zúží, otevře, utáhne, 120. Retarder zprava, klikaté, 30. Pravá 3, utáhne, 40. Pravá 2, 40. Levá 5 plus, 30. Pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř. Levá kosa, 30. Levá 3, utáhne, 70. Pravá 5, 40, levá 5, zavře, 80, brzda, pravá 2, bacha, levá 2, 150. O, oh, moc. Levá kosa, 150. Levá 4, dlouhá, konec utáhne, neřeš, malík na vnitřku. Pravá 2, 30. Levá 3, neřeš. Váže, pravá a levá, zúží, 30, kope. Pravá 2 plus, váže, levá 3, rozšíří, 120. Levá 2, zúží, otevře, utáhne, 120. Retarder zprava, klikaté, 30. Pravá 3, utáhne, 50. Pravá 2, 40. Levá 5 plus, 30. Pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř. Levá kosa, 30. Levá 3, utáhne, 70. Pět, 40, levá 5, zavře, 80, brzda, pravá 2, bacha, levá 2, 150. Levá kosa, 160.
30, levá 4, dlouhá, konec utáhne, nezeš, balík na vnitřku. Pravá 2, 30, levá 3, nezeš, váže. Pravá a levá, zúží, 30, kope, pravá 2 plus, váže, levá 3, rozšíří, 120. Levá 2, zúží, otevře, utáhne, váže, levá 2, 120. Retarder zprava, klikaté, 30, pravá 3, utáhne, 50. Pravá 2, 40, levá 5 plus, 30. Pravá 5, dlouhá, utáhne, drž se uvnitř, levá kosa, 30, levá 3, utáhne, 80. Ne. Pravá 5, 50, levá 5, zavře, 70. Pravá 2, drž se vpravo, 40. Retarder zprava, 100. Retarder zprava, rozšíří do cíle. Yes, dokázali jsme co? Tak to dořekni aspoň. Dokázali jsme vypít a žít. Jo, on to chtěl říct a pak si vzpomněl na TSR, tak to jo. Tak to jo. No nic no. Tak tím to máme teda dneska uzavřený. Dneska teda to nebude, žádný endurance stream. Teď to vyjde akorát na krásnou hodinku. Jo, hele, hlavní cíl porazit Jacka. Ten jsem tady splnil, sice jako celkově nic moc. Ta bedna asi úplně nevyjde, vzhledem k tomu, že i Valda jako tady se dvojkolkou zajel na 6. místo. Bohužel. Ale v druhý RZ nás potkala smůla. Lehce to tam klouzlo prostě na nečistý vozovce. A neštěstí bylo na světě, no. Ale Jacka jsem porazil, to je to důležitý, to je můj hlavní rival. Odvěký a to je to hlavní. Takže já se s váma pomalu rozloučím. Uvidíme se pravděpodobně buď ve středu nebo ve čtvrtek u Rally 3, protože to chci určitě odjet. Nebudu mít asi moc natrénováno, takže bych potrénoval jako třeba během dne, ale to se mi asi stejně nebude chtít, protože budu třeba tak jako do 2 odpoledne určitě spát. Já vždycky tak jako po práci. Jsem takový jako unavený a spím docela dlouho. A uvidíme no, uvidíme. Určitě středa nebo čtvrtek určitě budu chtít zapnout Rally 3. To samozřejmě nemůžu vynechat hlavní šampík TTRK. Takže dám vědět, až se do toho pustím. A teď vám teda asi popřeju krásnou dobrou noc. Děkuju, že jste přišli dneska a zase někdy nějaký pěkný rally, třeba rally 3 ve středu nebo ve čtvrtek. Se uvidíme. Tak čau.